Vážení přátelé, vážení soudruzi, chci pozdravit účastníky protestu jménem Komunistického svazu mládeže. Nacházíme se uprostřed hluboké a všestranné krize tohoto systému. Krize byly od počátku neoddělitelně spjaté se systémem, který je založen na honbě za bezpracnými zisky. 30 let kapitalismu v této zemi je provázeno tímto honem. Začalo to již rozkradením bohatství vytvořeného socialismem, vyrvaného z lidového vlastnictví. Všechny ty továrny, elektrárny, doly, domy, půda a přivlastněné zahraničními i novými domácími kapitalisty. Bylo to spojeno s redukcí a likvidací rozsáhlé výrobní a energetické základny. Tehdy znova začalo i přivlastňování plodů naší práce těmito parazity. Každoročně odtéká obrovská část vyrobeného produktu do zahraničí. Od počátku bylo fungování obnoveného kapitalismu spjaté s krizemi, počínaje tou první, takzvanou transformační. Tyto krize jsou vždy spojené s nezaměstnaností, poklesem mest, přepracováním, nenaplňováním životních potřeb. Krize a zdražování, které prožíváme, je ale bezprecedentní. Srovnatelné pouze s tou úvodní krizí počátku 90. let. Ovšem, nyní tu již není to národní bohatství, na kterém by mohli kapitalisté své zisky hojit. Tito novodobí vládci naší země, kapitalistická třída, nás všechny dovedli do slepé uličky. Fialová vláda je v takové situaci pro kapitalisty nejlepší nástroj. Se jejich servilitou imperiální zájmu Evropské unie a NATO, se jejich programem rušení sociálních výdobytků, se jejich záměrem privatizovat i ten poslední zbytek majetku, který stát vlastní. Přesně při těchto záměrech srdce poskočí všem burzovním spekulantům a dalším podvodníkům, kterým to umožní udržet jejich riskantní podniky o trochu déle, zachovat zisk a úroky a odvést je ze země. I darování zbraní cizí armádě, obsahující neonacistické uskupení, rozfoukávání válečného ohně jim hraje do karet. Válka je totiž kšeft. A tak při všech škrtech a úsporách máme jedinou jistotu. Na předražené zahraniční zbraně si vydávat bude ještě více. Kapitalističtí mocipáni nedovedou spravovat ani ten zbytek veřejného vlastnictví, který zbyl. I na něm dovedou parazitovat. Ale většina mladých lidí, běžní pracující, pociťují zdražování bolestivě. Rostou ceny všeho, především nutné náklady, bydlení, potraviny, energie. Hlavně mladí lidé zažívají perspektivu, kterou jim připravili. Mají se mít hůře než předchozí generace. Těžko budou zajišťovat svou obživu, získávat vzdělání. Obětují naší budoucnost. A to jen proto, aby stroj parazitního zisku běžel dál. Jak se zbojí Československo! Hamba vládě! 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 Právě teď ostře vystupuje potřeba organizovat pracující třídu. Proto, aby se mohli bránit a podnikat protiútok vůči těmto plánům, těmto parazitům. Proto, aby získali zpět kontrolu nad svými životy. Nad bohatství společnosti, ovládaným zájmy kapitalismu. Jedině lidová kontrola, plánovitý rozvoj lidové hospodářství, moc pracující třídy zajistí konec jejich hazardní hry, kterou s námi hrají. Pryč s kapitalistickou drahotou, pryč s vykořisťováním, za socialismus.